Ahojky krásky, vítáme se u dnešního videa a dneska to bude zase tagovka, že vás prostě hrozně baví. A tentokrát to bude tagovka s názvem Moje poprvé. Já, když jsem to prvně četla někde na YouTube, takový Moje poprvé, kdo o tomhle chce točit video. Jo, a pak jsem zjistila, že to je jako jenom prostě jako souhrn otázek, jako jaký věci, co jsem dělala jako poprvé. A ne, že to bylo moje poprvé. Jsem si to objasnila, uklidnila jsem se, že jako nikdo takhle zvrhlý není, aby o tomhle točil video. Takže našla jsem si teda otázky, je jich 11, ještě jsem si je teda nečetla, tak doufám, že odpovím nějak jako bleskově. Nebo že mi to bude pálit a já na něco si vzpomenu. A doufám, že vás tohleto třeba bude bavit. Vidíme, no. Takže první otázka. Jaké bylo tvoje první slovo? Já myslím, že jako to byla asi taková ta klasika máma, táta. Jako žádný Einstein taky nejsem, tak abych mluvila jako nějaký lepší slovo. Tak to asi ne. Asi myslím, že máma, táta, no. Děda, baba. Baba? Baba, to by možná šlo. No něco takového tady z těch slovíček. Druhé. Jaké bylo jméno tvé první nejlepší kamarádky? První nejlepší kamarádka. Sakra. Buď Radka nebo Jitka. A nebo ještě někdo jiný. A já už nevím. Už jako já jako to hledám už od školky. Fakt nevím. Třetí otázka, jaké bylo jméno tvého prvního domácího mazlíčka? Škubánek. Náš pejsek. To byl jako mazlík. Pak nám ho někdo otrávil. Zabít ho. Takže Škubánek. To byl, on vypadal úplně jak z té pohádky. To byl takový mazel. Čtyřka. První strach. Asi jízda na kole. Možná bylo ještě něco předtím, ale tohle je první, co si pamatuju. Asi jízda na kole, možná, jo. První osoba, které jsi dnes napsala? Moje sestřička. To psala jsem si s ní, takže tý jsem dneska napsala jako první. Volání se teda asi nepočítá, takže napsala jsem prvně moji sestřičku. Šestka. První auto. Haha. Tak jako... Teď dělám autoškolu, kde bych vzala auto, ale tak s čím jezdím v autoškole, tak jezdím s takovým tím malým Peugeotem. Peugeotem, ježiš, 206, ne, nebo 106. Teďka, myslím, že 206 to je. No, tak s tím jsem jela úplně poprvý. Sedmička, tvůj první telefon. Nokia 3310, klasika, prostě takový ty první telefonky. Jsem strašně na tom ráda hrála takový ty hry toho hada. A hrozně ráda jsem měla takový ty pytle s bramborama, nebo já nevím, co to bylo, takový to Bantumy se to myslím jmenovalo. To mě hrozně bavilo. Jo, jak jsem si myslela, že to je prostě strašně cool. To byla teda docela sranda, no. Foťák to taky neměl, jako kdyby ho to vzalo, černobíle to asi fotit nebude. Ano. Osmička, tvoje první rande? Bylo to v devátý třídě. Bylo to v parku. Devítka, tvoje první pusa? Ježiš, to bylo už někde, možná ve školce, ne? To si nepamatuju. To fakt ne, jako, to si nemůžu ani pamatovat, ne? Něco ze školky, tolik, tady to takovýhle věci. To jo, nevím. A s nějakým malým spolužáčkem asi, jo. Desítka, první láska? No, jako první velká láska byla si teďka ten můj přítel, s kterým jsme se teďka rozešli, tak asi... Ten byl vlastně moje největší láska. I vlastně i první, jako
jako pořádná láska. Jedenáctka, poslední. První video na YouTube. První video na YouTube, ježiš, to bylo takový to, co jsem točila webkamerou a bylo to nechtový video, myslím, že jsem tam měla nějaký kytičky. Jako, docela se mi to povedlo, ale byla jsem v tom videu úplně strašně nervózní. A vůbec jsem mluvila tak nějak úplně z cesty, tak jako jenom, abych už to měla jako natočený, jo. A teď tam uděláme kytičku, takhle jako, jo. Úplně taková nejistá, ne jako teď, jako tady s váma směju a kdo ví, co ještě, jo. Tady dělám kraviny. No, takže tohle byly moje poprvé, já bych tam možná dala ještě třeba první jídlo v životě, ne. Tak to blbost. První pád. Ne, vysoký blbosti, co mě napadá, nevím. Určitě by se tam dalo toho zařadit ještě víc, jako těch poprvé. A ne, tohle poprvé bych tam nedala. Nevím, nic mě už nenapadá. Takže tohle bude asi teda celý video, možná jste se pobavili, nebo napište mi co třeba, jako, pošlete mi třeba odkaz na váš blog, jak jste dělali tohleto, ten tak, nebo video, já si strašně ráda hraju s těma kuličkama, teď se udivu takhle si motám, to je droga. Proč to tam mají, proč? No, tak jo, nic, pošlete mi, co jste tady tenhle, tak ráda se kouknu. A moc vám děkuji za vaše krásný komentáře, vy mi teďka píšete čím dál krásnější a já nevím, co už na to mám prostě odpovídat, jak já píšu, že fakt jako moc děkuju, ale já fakt moc děkuju, vy to ne, jako vy necítíte, jak moc děkuju, ale já velmi vřele děkuju a vysílám ty vlny vaším směrem, jakože fakt děkuju. A fakt mi necháváte moc krásný komentáře a mám z toho obrovskou radost, že vás moje videa baví a mě překvětáte, ať pokračuju hlavně dál. Prostě strašně mi to dělá radost a kvůli tomu já ty videa vlastně točím, proto mě to tak strašně baví. A prostě jste skvělí, děkuju vám moc. Jo, mějte se krásně, já se s vámi těším u dalšího videa. Ahoj!